To jsou oni? Ten poslední je Staník, no tam to. Ber všechno. Teď koho mám, aha. To asi odpočím. A za ním pojede určitě. Je to? Jo, je. A za ním jede určitě ten. Asi ne. Ačky, jo. Pojdi. Počkej, ještě o jednu Esku. Dneska potřední. Ty stihl to? Tam jede. Stihl, jestli bylo dobrý.